Photoshopoval jsem CSGO skiny do svých Instagram příspěvků a uvidíme, jestli si to někdo všimne. Dlouho jsem přemýšlel, co natočit za video, a pak jsem dostal brutální nápad, který natočil ještě nikdo ani v Česku, ani ve světě, takže jsem úplně první. To si zaslouží odběr, ne? Jasně, ten koncept tu už byl, ale tohle jsem udělal fakt první na světě. Mega cool. Nejdřív jsem musel vybrat nějaké ty fotky, které chci upravit. Jako první jsem se rozhodl použít tuhle fotku z Kodaně, to je v Dánsku by the way, kde jsem byl týden na Erasmu. Nejdřív jsem přemýšlel, jestli nezměnit nějakou vlajku, ale pak jsem se rozhodl, že využiju vodu za mnou a zapíchal jsem do ní nožíky. Nějaké hezky barevné, protože mám rád barvy, přidám něco na styl odlesku ve vodě a voilà, máme hotovou fotku. Jdu to postnout. Komentáře u těch příspěvků si potom projdeme, takže se určitě koukejte až do konce. Druhá fotka, zase Dánsko, před hernou Astralis, kde jsem pokecal s lidmi, co pracují pro Astralis, a naživo kouknul na trofeje z Majorů. Hned od začátku jsem věděl, že chci použít skin Howl a dát ho do dveří, takže Photoshop byl úplně easy a mám hotovo. Snažil jsem se hodně měnit styly, jakými upravuju, a protože jsem vzal dost starou fotku ještě z minulého roku, když jsem byl na teambuildingu s Entropic. Takže sorry, ale Entropic logo jsem musel dát pryč. Už jsem si představoval, jak přijdou Sinners se smlouvou a budou jakože aha, tvůj barák, náš barák, není, díky. Musel jsem vybrat vhodnou texturu, aby to vypadalo zároveň sexy a zároveň nenápadně, takže jsem si vzal skin nového AVP Chromatic Aberration. Naporcoval ho, aby to vypadalo hezky, a trochu si pohrál s barvičkama. Podle mě super. Abyste se neptali, vyhoní brci, vedle mě je bývalá manažerka z Entropiku Andrejka. Ne, Instagram vám nedám, najděte si. Přesuneme se rovnou na čtvrtou fotku a jak jsem říkal, zase si to trochu pozměníme. Bude to jedna z komentování ve studiu. Tenhle edit jsem dělal na streamu a nechával jsem si dlouho radit chatem, protože to prostě vypadalo trochu jako já po kalbě. Nakonec jsem tam nějak napatlal divný stíny, upravil barvy a vzniklo něco asi použitelného? No, uvidíme, co na to řeknou moji sledující. Poslední fotka, kterou budu photoshopovat, je z Mčr, kde jsem komentoval a natáčel vlog. Když tak můžete kouknout, pokud jste neviděli. Nejdřív jsem se rozhodl vyčistit Cloverz od reklam, protože zadarmo ani kuře nehrabe, znáte to. A pak jsem využil tu plachtu nebo vlajku za mnou. Našel jsem si texturu AK-47 Vulkan, připadalo mi, že se to bude hodit do barevné kompozice. Nějak jsem to tam napasoval, zase upravil barvičky a máme poslední post. Teď jsou to asi 2 týdny od toho, co jsem zveřejnil ty fotky, a pojďme si projet, co si o tom myslí moji Instagram followeri. Brzo budu dávat ještě další post, kam schovám nějaký skin, a první člověk, co napíše pod ten post do komentu, že skin našel, tak ho dostane. Takže pokud nechceš promarnit svoji šanci si vylepšit inventář, bleskni mi tam follow. OK guys, mám to tady, půjdeme se podívat na ty komentáře, je to už trošku víc než těch 14 dní, ale to vůbec nevadí. Ještě než se k tomu dostaneme, tak chci poděkovat všem mým členům, kteří podporují můj YouTube kanál, protože si toho moc vážím, bez vás by tady tyhle videa nemohly vůbec vznikat. Teď už ale pojďme na to, co si o tomhle tom celým myslí moje sledující a jestli to někdo vůbec našel. První post tady tenhle z té Kodaně, 621, 622 lajků, tady mám, koukám. Dal jsem tomu nakonec popisek, ne, nic zvláštního jsem v Koroně neviděl, abych tam vzbudil trošku nějaký to podezření, chápeš, že tam je něco třeba podezřelýho. Zareagoval mi na to nějaký refresh bistro, 4 nože 3, 3 nože 3 a 4 nože. Jo, já jsem se totiž na nějakém storyčku ptal, jestli dokáže někdo správně spočítat, kolik je tam nožů na tom obrázku. Ale nevím, jestli to někdo spočítal dobře, ukáž, podíváme se tady. Je tam to Stiletto Doppler, je tam ten Karambit Lore a je tam M9 Autotronic, ale to je podle mě všechno, takže to jsou tři nožíky, které tam jsou schované. Nic jiného. Jo, sorry, že skáču sám sobě do řeči, ale kdyby se vám líbily skiny tady v tomto videu a chtěli jste si zkusit svoje štěstí vyhrát nějaký vlastní skiny, tak můžete vyzkoušet CSGO.net, kde mám vlastní kód STR, který když tam zadáte, dostanete 40% bonus k depozitu a můžete takhle využít tady tohleto extra pár penízků na to, abyste vyhráli nějaký skiny pro sebe. Ale na vlastní zodpovědnost a 18 plus hoši. Co druhý post? Tady tenhle ten s tím haulem, co jsem dělal před Astralis hernou. Má 502 lajků. Já jsem to všechno postoval v době, kdy mi docela umíral Instagram, takže reálně se to. Mně připadalo, že jsem měl reálně nějaký shadowban, což znamená, že se moje příspěvky ani nezobrazovaly lidem. To je docela zvláštní. Každopádně, aspoň jsem tam přišel Sinners Teplákovce, díky za pokec, skaj tam, jestli je to tak, koukejte na to, on Sinners Tepláky. Ty mám mimochodem i teď na sobě, co je to nejpohodlnější. Nější hadry ever, koukejte na to. Yes. Nosím. A co na to píšou lidi? Fresh Diamond, takže mi reagují na boty. Jinak tady spousta ohýnků, ok? Lidi naposílali tunu plamínku, děkuju, asi, I guess. Co další? Tato je moje oblíbená, tu jsem tam nakonec nedal takhle celou, dal jsem mi vyříznutou, jako do čtverce. Napsal jsem střílej, ale žádný komentáře tady nejsou, takže bohužel, chat, bohužel, tady jste zklamali.
nikdo nezareagoval na to, že Andrejka drží Chromatic Aberration look. Ale co to je ten příspěvek? Máme tady mě v Hyperbeast košili, opět dal jsem tam jenom mikrofon, nechtěl jsem to dělat nějaký složitý a nikdo na to moc nezareagoval, jenom tady Neron mi hodila ručičky. Jinak vůbec nic. A co můj vulkán vlajka tady za mnou? Tohle to je dokonce z Mečera 2021, to jo, to už je pěkně stará fotka. CS FPS God with FFP2 Lulové. Hodně originální popisek, že? Děkuju, já vím, strašně originální jsem. No, ale jinak je to tím pádem už všechno, pokud mě sledujete na Instagramu, hoďte mi tam follow a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, mějte se krásně a sledujte. Čau.